To jest, když ja paladam v Budyšinie, když sú s nami dívali, a když sú potom příchodná generácia, keď s našimi dětmi je do riadne chodíva, tam je lidma ještě nichtun, když má srbskou svojvu. A to je zlé. Například celý naukec. Tam od Jordanovi, alebo Josef Nauka, když je měl 11 dětí, od těch lidma nichtun ještě srbský jo. Jen Vulky, když je před námi Kemšach seděl, aber bude ještě tam na svoje místě, tun ještě může srbse, ale mnoze ještě nic. A od těch, když jsou měli Vulku hubu, a když jsou mohli do Ariadny chodit, to jsou svoje děti ještě ve Budyšině za čas našich dětí poslali do B. Například od Franka, od Helmut Hase a Risk Hase, když je měl tu Korčmu, tun je měl dobrý den, a he var něco, a vůbec starší sábaj. A toch máš jara v Budyšině jara byli, a na se tež najskere. Dokud jo po Lucie, Bemina, ve Kroščicach, te susodža tež jižo srbsce nemůže jac, když ona pokaža. A to je tohle také bohatstvo, když ty nedom 2 řeči navukneš a se vukubuješ ve 2 řečama, máš jen velký plus po mojím měnění. Když já myslím na to, když jsou milí srbských starších ze Smirkova, na Donatec, ty je 2 soce větší, z té bohy, kaj jsou byli všichni mladostní po vojně v České, jsou někde dělali v závodě, abo někde služili, ty je 2 soce běžte srbské v České, a ona již nemůžeš, jace můj letník. A to máš jace ze Skelna tež, když jsou měli srbských starších, když jsou oni brali naša mačriči srbse, a oni nemůže. A to máš vele. Radvoju nic, te možahu ještě srbse a řečahu srbse, ale zauso te evangelské nejsou mohli. A jen příklad, oni jsou mě tohle Radvoju zeznali jako němskou holcu, a jsou se mnou Němci řečili, a tak není pinkavina, když jsme se šulským tovarstvom někde popuču byli, ta je mi všetci Němci nařečala, dokud je ona to věděla ze šulského časa. Hač ona tež doběla za ten přinč, že já srbse můžu a se tamnými srbse řeču. Mi to absolutně šo je nekakve řeču. A tež najskýr jara 15 nejo, že ja nejsem srbská.